Včelařství je odpradávna výsadou především mužů. Existují však i čestné výjimky. Jednou z nich je paní Jana Zapletalová z Otaslavic na Prostějovsku. Ojedinělá tím, že začínala teprve před 4 lety. Tehdy se označovala za včelaře teoretika a měla jen 2 úly. Dnes jich má doma už 32. Na začátku byl její pozitivní vztah k přírodě, zájem o ekologii. Vždyť včela medonosná se svojí opylovací činností podílí přímo či nepřímo na zajišťování lidské výživy z celé 1/3. Utváří životní prostředí a je také citlivým indikátorem jeho kvality. Paní Jana přiznává, že z koníčka se u ní rychle stal kůň a co se týká nárůstu včelstev, se poctivě držela nepsaného včelařského pravidla: kdo nemnoží, živoří. A musí přitom zaklepat, prozatím ji v pořádku přezimovalo vždycky všechno osazenstvo. V jednom úlu je v průběhu během sezóny 50 až 70 tisíc obyvatelek a panuje tam vysoce organizovaný řád. Matka královna klade až 2,5 tisíce vajíček denně. Další potomstvo je potřeba, vždyť životaschopnost upracované bzučilky během snůšky je sotva několik týdnů. Včelky se mají co ohánět, respektive mávat křidélky rychlostí 180x za vteřinu. Aby nazbírali 0,5 kg medu, musí navštívit přibližně 2 miliony květin a na 1 kg sladké pochoutky nalétají dohromady vzdálenost, rovnající se 4x cestě kolem světa. Podle paní Jany včela není kočka nebo pes, nejde pohladit, ale když je chce člověk chovat, musí k nim mít osobní vztah. Sama jim říká holky, další včelaři zase třeba berušky, většinou jim prý každý dává jen ta nejněžnější jména. Odměnou za čas a péči, když je dobrá snůška, bývá zhruba 30 až 40 kg medu z jednoho úlu za sezonu. Kromě medu dávají včely mateří kašičku, pyl, vosk, propolis a včelí jed. Každý je lidem něčím zdraví prospěšný. Med používali pro léčivé účinky už ve starověku a označovali ho za pokrm bohů. U nás Marie Terezie podpořila včelaření zvláštními patenty a chovatele osvobodila od daní. Za větší počet včelstev měli dokonce i peněžní prémie. Dnešní soutěžní otázka zní, kolikrát mávne včela křídly za 1 vteřinu. Odpovědi za A nebo za B nám posílejte SMS-kami se jménem a adresou na uvedené číslo nejpozději do pátku 21. září. A nezapomeňte, je tady v kraji krásně.